Přátelé, krásný dobrý den, teda my vás zdravíme na tomto nádherném festivalu, kam se nás Kofla pozvala. Aniž by věděla, co všechno jí čeká. Nerd for People už trošku zalitovali, vidíme, co řeknou po dnešní přípravě. Už sa to nedalo odvolať, už zmluva bola podpísaná, takže bohužiaľ. Čeká vás tak hodina až hodina a půl poměrně, myslím, zajímavého podcastu. To téma je, to hnedka odhalíme, dáme si nějaký oficiální start. Jenom jsme vám chtěli poděkovat, že to je první festivalový den, 4 hodiny, což je vlastně takovej... Ešte pracovná doba, aspoň v Prahe. No, jako pro náš podcast to není úplně velký prime time, děkujeme Kofole, ale to nevadí. Někdo to začít musí a to nejlepší na začátek snad, no. Tak jo, presne tak sa to hovorí. No a teda odhalíme tú tému, či nechal si to takto gentlemanský, že máme odhaliť? No ne, že bych začal zpívat jako klasický jako podcast, Ja, a tak. To tam jako naladili rovnou. No prosím vás, tak skúsme ešte najprv si len tak povedať, že kto pozná túto formáciu z Ministerstva lásky, tento podcast, hej, že zdvihnite prosím ruku, kto nás pozná, dobre, takže vy poznáte. Vám ostatným sa ospravedlňujem, ten Vítkov spev to je niečo, čo ste nepočuli a asi už ani nebudete. Ale já to rád říkám, že zpívám na schvál do toho mikrofonu, aby bylo evidentní, že takhle čistě zpívám naživo, že lidi pořád říkají, to musí být nějaký autotune, vocoder, to je nějaká umělá inteligence. To není možné, ale ty si to vysvětlil. Ne, že říkají, že to je neuvěřitelný, že takhle vlastně čistě to dokážeš vyspívat, tak uvidíte v praxi, že to tak je. Tak pojďme na to. Tak ako dávame ten podcast, tak to dáme aj live, hej? Ready? Jinak bych byl rád, že třeba po 10-15 minutách by se takhle tady ta strana přesunula sem a tady ta sem, protože já to už vidět i vás, ale kvůli kameře nemůžu, aby že teď tak Eva, že to už vidět zase. Ja som myslela, že poprosíš, že by sa to tak pretlieskalo, aby ste si tak trochu ako vyvetrali ruky, jak sa vraví. To určitě taky, on poté si taky řeknou, ale kdybychom po třeba 10 minutách tam ta strana šla sem a tady ta sem, jo, nějak jako plynule, jo, tak už jsme se vyměňovali, co jak to dopadne. Čiže nebolo by jednoduššie, keby sme sa my vymenili. Tak to je taky varianta. Tak my sa vám vymeníme možno, keď si spomenieme. Ja na schvál to ukazujem tak dlho, lebo on niekedy aj zakýva, ale on to nevníma, takže... A tak my třeba nahráváme, ono začne počítat do momentu, když jak mám langočet v puse, já nechám proč, tak teď nejím, tak můžeme. Ahojte, čaute. Ja vás vítam pri absolútne bonusovej Colors of Ostrava epizóde vášho najobľúbenejšieho podcastu, ktorý sa volá Lavis on the air. Lavis on the air, presne tak. Víte, priatelia, dneska sa budeme baviť o tom, ako si na festivale nájsť lásku, alebo aspoň o tú, ktorú máte. Neprísť, moje meno je stále Nikita, srdečne vás vítam. Dámy a pánové, krásné dobré odpoledne, moje jméno je Vítek, a.k.a. Vítězslav. Tak. Tak to on inak chodí aj do reštaurácie. Dobrý deň, moje meno je Vítězslav. Teď jsi si vzpomněl, nevím proč, na jednu historku, ale to říkáš na konci. Ne, povedz. No ne, tak chtěl jsem zamachrovat, protože to tam nebylo plán. Zdeněk is that time. Já jsem si včera, vyprávěj. Dívejte, já jsem měl největší sen v životě, byl koupit si matraci. Já jsem normálně 7 let šetřil na matraci, abych si koupil tu nejlepší matraci, kterou na světě můžeš sehnat. Šel jsem do toho showroomu včera, to bylo na Karlíně, a já jsem vůbec nevěděl, jak se člověk má chovat tady v těch luxusních obchodech. To se jmenovalo Magniflex, prostě italská značka. Teď otevřel ten portýr, nebo jak se jmenují těch dveří, říká. Portýr. No ne, tak ten člověk těch dveří jako otevřel, tam ten prodavač, co si přejete, připadal jsem se jako nekomfortně, jenom chci říct, že on řekl, vlezte si do té postele, vyzkoušejte si to. Já tam vlez s Vivien a ona pobylila jejich Rolls Royce, který mají ve výloze, nejlepší matrace na světě, ona pobylila od zhora dolů, protože poprvé v životě měla paelu španělskou. A ona to chudák nerozkousala a snědla to sedí a pak si zvednul žoly a pobila celou matraci Rolls Royce. Hlavne poprvé v živote ležela na niečom lepšom, ako je 5 cm IKEA, vieš, tie matrace pre malé deti. No právě, no máme ten futon, že jo, no. klasický. No, takže ležela něčím dobrým a celý to pobila, to byl velký problém. No. A to nějak souvisí s dnešnou témou, či iba si... Ne, jsme to chtěli říct jako historku na začátek, takovou zajímavou. Tak a toto publikum pobavila tak, že nevím normálně, že se budou plieskať po stene. Ne, no tak to je taková jenom rodinná historka, ale chtěl jsem ještě říct, že jestli někdo sleduje můj Instagram, vzpomenete si, v Bratislavě jsem byl v hotelu Dolce Vita, což byl nejhorší hotel, tak včera mi doporučoval, ať si kupuju jako Dolce Vita matraci. Tak jsem řekl, že určitě ne. Ale tak nemusel si ji už koupit, keď ju obracela? Ne, nemusel právě, to byl dobrý obchod, nemusel, ale musel jsem to čistit. Dobre, super. Tak ďakujeme za tento príbeh, ktorý absolútne vôbec nesúvisel s témou, ale som rada, že si sa vyrozprával. Tak, poďme si povedať, Vítek, že prečo sa vôbec o tom bavíme, prečo sme si zvolili takúto tému, hej? No. Tak Kofla nám za to platí, takže jsme vlastně museli něco vymyslet tady pro ten program. Vymýšleli jsme to vlastně včera přes noc, takže je to čerstvý. Jmenuje se to Jak si na festiáku najít lásku nebo o ní aspoň nepřijít. My jsme vlastně se doslechli, že Colors of Ostrava je jeden z největších československých festivalů a říkali jsme si, že to je vlastně absolutně nejlepší místo na to se tady s někým seznámit. Je tady přece jenom asi 50 000 lidí, je tady spousta potenciálních partnerů a já musím říct, že
za mě fakt podle mýho takového osobního soukromého výzkumu je to nejlepší místo na seznámení, festival jako takovej. Hnedka z několika jako důvodů, to si řekneme, ale jenom chci říct, že já dneska k vám budu promluvat z pozice odborníka. Já jezdím na festivaly od svých 14 let, to znamená letos jsem 18. rok, ale letos jsem na 5. festivalu, takže opravdu mám v tom praxi. Sice samozřejmě řeknete si, ale co do toho keca, už je zadanej, má dítě. Přátelé, seznamování, vztahy, to je jako jízda na kole, to se prostě nezapomíná, já jsem v tom pořád dobrý. Občas si to tak jako vyzkouším, samozřejmě nejdu nikam daleko, mám přece tu přítelkyni na to dítě, ale občas se ještě jako osmělím a furt to funguje. Ale hlavne ty si tu môžeš nájsť kľudne aj biznisové partnerstva, Ano. to sú tiež partnerstva, No to novú rodinu, Přesně, nepriateľov. pokud je tady někdo, že s někým chodí a říká si, já už nepotřebuji někoho hledat. Samozřejmě, pokud nejste otevřený nevěři nebo jakému polyamornímu vztahu, je to úplně v pohodě. Můžete si přesně najít i přátelství. Presne tak? No. No, takže pre vás sme si všetky tie rady pripravili. Ja by som ešte povedala, že je to, ten festival je taký dobrý filter, je tu síce niekoľko desiatok tisíc ľudí, ale sú tu iní ľudia, ako sú napríklad na Votvíraku, hej, že je to už taký ako keby prvý filter, ktorý by ste si No jako možno je na to to vidět, vtedy nastavili, no. je oproti otvíráku je vidět na těch lidech, že mají peníze. Na tom otvíráku tam vlastně platí 200 za vstup, tak tady je vidět, že aspoň trošku jako jsi na nějaký úrovni. No a my sme boli teda naposledy spolu na Pohode, tam sme moderovali tento stan, alebo neviem, že koľko percent z neho ostalo a koľko je nových. Ja možno do tohto podcastu budem vkladať také traumatické zážitky, ktoré z tej Pohody máme, hej. Tak aby ste to pochopili, ja sa z toho potrebujem trošičku vyrozprávať, lebo zažili sme tam trochu apokalypsu, tak moja prvá rada bude, že ak sa vám niekto páči a vyslovene ho už vidíte možno druhýkrát v nejakej rade na hamburger, nečakajte na posledný deň festivalu, nemusí sa udiať, tak to iba tak na úvod. No, mě všichni slibovali, ale budeme zítra na pivo a nic z toho nebylo. No ja som chcela ísť tretí deň na to koleso veľké, vieš? No. Hovorilo sa kedysi, že ruské, teraz neviem, ako sa tomu hovorí, ale proste na to, čo sa točí. Nakonec to nebylo ani koleso už, no. No už potom to nebolo nič. Tak, dobre, poďme na to. Takže prvá vec... No, počkej, ještě chci jenom říct, proč se o tom bavíme zrovna na festiáku, kvůli Jasné. tomu, že já festivaly vnímám jako takovou samostatnou planetu. Že vlastně taková planeta, na který můžeš úplně pohodlně smrdět, můžeš být umazaný, upocený a vlastně nikomu to nepřipadá divný. Že vlastně to v normálním světě je vlastně dost divný, jako když seš někde pobíháš téměř polonahej. Já jsem byl na Beats for Love a tam ty outfity jako doteďka jako jsem z toho docela jako srdíčko mi buší z toho. Rozvibrovalo se to. Ano, hodně. Už jsem měl rozepsanou zprávu na domu, že je konec, ne, kecám. Ale ne, opravdu jako, že takhle prostě ten festival je taková samostatná planeta a platí tady i trošku jako jiný pravidla, to je ještě jedna věc. A druhá věc je, že vlastně festival je skvělý v tom, že tady neexistuje žádný takový ten stres, že to tady opadá, protože za prvé se pije alkohol, ale hlavně nemáme stres jako z práce a z ničeho, nikam se pořádně neženeme, nepospícháme, tak proto seznamování to vlastně jsou to úplně ideální podmínky, i když poměrně specifické. Tak. To sa dokonca aj hovorí, že keď niekto nemôže počať dieťa, tak práve ho počne vždy, keď ide niekam na dovolenku. Vieš, že sa tak ako keby uvoľníš. Tak to je samozrejme dobrá správa pre ľudí, ktorí chcú počať to dieťa. Hej, pre ľudí, ktorí nechcú počať to dieťa, je to možno taký malý kričníček. Ale já to potvrzuji, já jsem počal vlastně v New Yorku. Já jsem v New Yorku počal, konkrétně ten moment si pamatuju úplně přesně toho početí a od té doby teda jako cestuju s Tříměnu. No a čo sa ešte deje na festivale, okrem toho, že je tu veľa hudby, je tu teda veľa ľudí, niekoľko desiatok tisíc, a je tu ale aj veľa situácií rôznych. To sa ti podľa mňa úplne za normálnych okolností nestane, že máš tu samozrejme nejakú úplne v úvode, nejakú bezpečnostnú kontrolu. Potom ťa niekto odchytí na nejakú anketu, kedy ťa naposledy niekto prehmatával, keď si išiel do práce napríklad. To sú také situácie, čakáš dlho v rade, presúvaš sa, stanové mestečko, proste situácie a emócie, ktoré sa v úplne bežnom nejakom živote nestretávajú alebo stretávajú, ale nie v priebehu 3-4 dní. Jako mě všeobecně v životě moc jako nepromatávají, no, bohužel. Dobre. Na to není prostoru s tím mimínkem. Ale já jsem chtěl říct, že takový první specifikum, jestli to můžu odstartovat na tom festivalu, je to, že jsou tady všude lidi. Já tomu říkám lidi 3 prdele, jo, protože opravdu tady je vlastně fronta na jídlo, fronta na pití, fronta na volný patník, aby si člověk mohl odpočinout od té fronty, která byla na jídlo i na pití, už jsem se jídlo mohl sníst. Fronty na záchody, lidi v MHDčku, lidi ve stanovém městečku a vnímám to vlastně jako takový negativum, že všude jsou lidi, že pro introverty je to strašně náročný, pro extroverty je to možná dobrý, protože z toho čerpají energii. Zároveň ale chci poukázat na to, že to má vlastně nesporné výhody v tom seznamování. Jednak, když se jako potkáš náhodou tady s někým a říkáš si, že no tak si úplně nerozumíme, tak se v tom davu úplně jednoduše ztratíš. Je tady vlastně několika tisícový potenciální dav, kde se vlastně můžeš ztratit tomu člověku, s kterým si třeba nerozumíš. Zároveň
těch lidí je tady 50 000 a několik tisíc těch lidí, jako není možný, aby byli nezadaný, nebo aby byli zadaný, musí být nezadaný. Takže máš opravdu několika tisícovou možnost na jednom místě potkat spoustu hezkých lidí, kteří jsou ještě v určitých momentech povolní. Takže za mě vlastně vidím jako ty lidi, jako, že lidi jsou 3 prdele, tak v rámci toho seznamování vnímám, že to je vlastně velmi pozitivní, protože máš hodně na výběr. Dobre, ja sa ešte vrátim o pol krôčiku dozadu iba, pretože vidím na niektorých tvárach vás, že úplne sme vás nepresvedčili na to skamošovanie, alebo na to zoznamovanie, alebo proste hľadanie vyslovene biznisových, proste business lifestyle príležitostí, hej, tak ja ešte sa pokúsim pridať pár argumentov, hej. A potom pôjdeme aj na tie špecifika, lebo ja som si nejaké samozrejme pripravila. My často sa bavíme o tom, alebo ľudia nám píšu a hovoria, ale kde sa mám s niekým zoznamiť? Keď nie na tom Tinderi, ktorý už každému proste leze na nervy, tak kde sa mám zoznamiť? A my im hovoríme, no tak kde najčastejšie sa zoznamuješ? Tak zoznamuješ sa väčšinou cez kamošov, to je nejaký tak, že kamoši majú nejakú... Začína fúkať, ja mám trochu reminiscenciu, hej? Keď začnú lietať žiarovky, tak ja bežím preč. Že cez kamošov, to je taká najčastejší spôsob ako keby zoznamenia sa. Festival je predsa ideálka. Ideš sem s kamošmi, každý kamoš tu stretne alebo má nejakých ďalších kamošov, proste tie bubliny sa navzájom spájajú, teda možno neskôr niekedy aj odpájajú. Proste to, akým spôsobom žijeme na tom festivale, je vyslovene ako také tréningové centrum na zoznamovanie. Tak to je podľa mňa prvý dôvod. Potom, nájdite si spoločnú aktivitu. To je niečo, čo tiež radíme. Tu tých aktivít máš koľko? Máš tu niekoľko stageov, máš tu proste jedlo, pitie, máš tu výhliadky, máš tu kofola stage, máš tu proste rôzne ako keby spôsoby, ako sa zabaviť. Takže môžeš aj vyskúšať niečo nové, čo je tiež jeden z najčastejších spôsobov, ako sa zoznámiť. A môžeš sa niekde kľudne posadiť a v úvozovkách swajpovať od rána do večera. Ako čo je lepšie, ako, vieš, ľudia to často hovoria, ja už na ten Tinder ani nechodím, ja tam nerandím, ja tam iba swajpujem. Jasné, každý to hovorí a tu môžeš swajpovať normálne offline, koľko chceš, od rána do večera. No ale to je osvobozující, dáš si lokalitu 1 kilometr, nemusíš nikam pořádně jezdit, jenom přijedeš prostě od začátku Vítkovic na druhý konec. Presne. Potom ďalej, môžeš si tu skúšať, hej, že v bare, povedzme si pravdu, že v bare je, ja neviem, koľko ľudí sa ti tak páči naraz v bare? Tak záleží jako mě, záleží jako období, a co to je za bar? Tak jako je to bar Cobra pred 5 rokmi. 90% barů. To som sa asi zle spýtala. Tak nám, obyčajným, bežným smrteľníkom sa páči, ja neviem, tak keď to prežijem, tak do 5 ľudí, hej. Môžeš si vyskúšať na nich nejaké baliace hlášky, vy tak povedz nejakú, určite máš nejaké pripravené. To si, ja mám pro vás praktický workshop, nebojte. Ne, môžeš si na nich vyskúšať nejaké baliace hlášky, ale nevidie prvá, druhá, už tretia vidí, že sa o niečo márne pokúšaš, tak tá už pre tebou uteká preventívne. Tu, naopak, môžeš skúšať baliace hlášky, veľmi si môžeš... A tá hláška neutečela, kdyby utekla, tak vlastne dotípnú, že ujde sa reálu pryč. Ja som našla, že 135 baliacich hlášok. Ak niekto dá všetkých 135, ak nenarazí na nikoho, tak hovorím ako Horst Fuchs, že mu vrátim peniaze. Rovno, to není možné. Potom, pre nezadaných to má tú výhodu, že to je vyslovene také tréningové centrum, hej, dá sa tu zoznamovať, dá sa skúšať, dá sa chodiť od stageu k stageu, aktivity, neaktivity. Pre tých zadaných, to je informácia možno aj pre teba, Vítek, je to trochu zlá správa, lebo my tu máme samozrejme v tejto kofola zóne nejakú prácu, naše priateľky tiež prídu, myslela som si asi veľmi naivne, že prídu teda aj na tento podcast, ale už ich to asi po 5 rokoch nezaujíma. A je to trochu blbá správa pre nás, lebo to tréningové centrum znamená, že si to budú teda trénovať aj na nich. No, tak to by som len tak dala pozor, ale k tomu sa ešte dostaneme. Jinak ty Dolní Vítkovice, to je jako je pro mě nejoblíbenější areál jako ever na festivale. Tady je spousta zákoutí. Jako tady opravdu se jako na nějaký rychlej... Ty si tak směš, jako keby si poznal ty zákoutí. No ne, to nepoznám, to ne, ale jakože... jsem si všiml, že tady jsou takový zákoutí, když jsem šel okolo třeba to víc po večerech a tady jako je spousta možností vlastně ty rande posunout i, řekněme, někam dál, než jenom na nějaký povídání. No, tak je takový dobrý areál, tak jsem rád, že jsme tady. No. No jinak zítra přijde Catherine, specifika, zítra přijde Catherine a ona teda přijde, my nemáme hlídání, protože ty malinký je vlastně rok, je teda nádherná, jo, doporučuji zítra přijít se na ní podívat. Teda než by tady nějaká... Je to vystavená, hej, ako... Jak budu držet tady dítě. Malý Ježiško na pouti. Ne, to ne, ale už jsme se tady jako, byste měli čas, tak přijďte. Ale jenom jsem chtěl říct, že bych s Catherine chtěl mít taky nějaký čas na sebe. Takže... Že druhé dieťa prvá sa zlákla, už budeme stražitlivé. Ale ještě bych počkal, ale kdyby někdo chtěl třeba hlídat, jestli se na to cítí, nebo v rámci nějaký, nebo je to jako by dokonce třeba hlídačka. Ale Vítek, ty si robíš sám zle. Vieš si predstaviť, že ešte keď Catherine bude chodiť s tým dieťaťom, tak viem si predstaviť, že si niekto povie, dobre, to je matka, dáme jej pokoj. Ale vieš si predstaviť, že Catherine tu bude medzi tými ľuďmi chodiť bez dieťaťa?
Ty si single v pondelok. Ale ty to na čím přemýšlíš? Já chci s Catherine strávit nějaký čas. Jaj? A proto říkám, že pokud je tady někdo, kdo by si cítil na to, že nám povídá Vivien, Aha, tak takto. jsme tomu jako otevření. Dobre, ja som myslela, že tu pracuješ celé dni, tak iba som tak náhodou ti to No. pripomenula. Pojďme na to, pojďme se teda otočit takhle, přesunout. A ja si zoberiem kofolku, ja nechcem byť z tvojej. Tak. Takže specifika, no tak já jsem řekl, že tady je hodně lidí. Prostě to vnímám jako plus a Super. jako minus, no. To som rada, že si to všimol, že je tu hodne ľudí, to je špecifikum. Je tu, prosím vás, špecifikum, že je tu veľa alkoholu. Toto špecifikum na Pohode chýbalo, teda nie mne osobne, alkohol veľmi nepijem. A teda takto, dala som si po veľmi dlhej dobe jeden gin tonic, keď sme zachránili z areálu Katarínu. Ale mne to teda moc nevadilo. Ľudia boli takí, bavili sa, ale tak ako dopríjemná. Hej, neboli tam žiadne šlamastiky, nikto sa netočil na hlave. Mně to přišlo jako, na začátku mě to přišlo jako úplně skandál, že když na festival a je tam zakázaný tvrdý alkohol, a na druhou stranu mě to připadalo docela sympatický vlastně ve výsledku. No, je to super. Ale tu, priatelia, to je situácia iná, hej? Tu sme zase na starých dobrých kolorsoch. Česká republika. O očku, ako my to voláme v Tak to tady produkcii. prošlo. No. A tu ten alkohol je. Môže to byť veľmi dobrý sluha a veľmi zlý pán. To si ešte povieme potom pri tých radách a typoch. No, tak alkohol je opravdu všude. Já to vnímám tak, že je to super na to, aby ses jako odhodlala někoho cizího oslovit, už ti to popostrčit, ale když to přeženeš, tak se seznámíš tak maximálně s panem zdravotníkem v tom červeném kříži, co tady je. Takže na to pozor, nebo můžeš toho protěšit třeba Poblejt. poplejt, no, například. Takže A čo sa zrazu hambíš povedať pozor toto z toho, slovo? tak ne, tak kde jste nějaký Po děti, rokoch. tak nechci jako, to navíc se to natáčí. Zároveň ten alkohol, jako přiznám se, já alkohol miluji asi od 15 let, jako fakt. Ale to nemôžeš povedať, veď tu sú malé deti. No já vím, no tak jako ostrašující případ asi taky v 15 letech. A vidíte, jak dopadol, milé deti? No, zaprvé jak jsem dopadl, ale já jsem v 15 letech hlavně skončil jako rekordman na záchytce v Liberci. Co se děje, kam jdeš? Osy. Osy, tak to bude hezký video. Tak ja sa takto čupnem. Dobře, omlouvám se za Nikitu. Já jsem v 15 letech skončil na záchytce, protože jsem to přehnal, byl jsem rekordman Libereckého kraje 2,9 v krvi. Byl ještě jeden panák, já jsem mrtvý. Takže děti pozor. Ale jen ten alkohol, že mám rád, až mě vždycky jako pošoupnul právě nějaký jako holce nebo něco. A zároveň jsem to byl takový, pro mě taková jakoby úplně klasický iceberg, že si můžu jako na něco pozvat, na nějaký drink. Ale mám pro vás ještě jeden unikátní icebreak, to je právě už ta první část, řekněme, nějakých rad nebo nějakého praktického workshopu. Já jsem, přátelé, vždycky hlavně to fungovalo. No a čo tie špecifika? Ty už si skončil so špecifikami? No ne, počkej, vrátím se k tomu, jenom chci říct takový icebreak speciální, který vždycky fungoval na festivalech. To bylo, když jsem přišel za holkou, můžete přijít samozřejmě za kýmkoliv, ale já jsem chodil za holkama a říkal jsem tak, ahoj, prosím tě, my jsme se s klukama teďka hrozně pohádali, no a já nevím, kam je utekli. Tak necháte pauzu, ona se zeptá, proč jste se pohádali a řeknete, no tak my jsme se nemohli shodnout na tom, jaký Eves je Shakespeare. A nechali jste prostor. A to jsem použil v období, kdy jsem jako cílil na vlastně jakoby hloupý holky. Když jsem si říkal, že ta holka je hloupá, tak ji rychle dostanu a pak už nebudu s tím muset nic moc řešit. A když jsem věděl, že vlastně ten na to otázku odpovídá tvrdý nebo měkký i, tak jsem věděl, že ten večer bude koitus, že to bude poměrně jednoduchý. Tak jenom, že ta vždycky budou fungovat i v roce 2024, jako je stará asi 10-15 let, tady ta metoda, ale věřím, že letos by to tak mohlo fungovat. Prosím vás, ja si myslím, že ten alkohol sa ti trošku nevypomstil, že ty si aj kvôli tomu alkoholu spáchal aj tú toľko omielanú neveru, ne? No, takže To bylo kvůli alkoholu, ale hlavně kvůli té ormele, jakože ona vypadala i bez alkoholu, výborně. To Horlej kokta. Tak, prosím vás, takže alkohol, opäť, dobrý sluha, zlý pán. Čo je ešte veľmi špecifické, je hlasný zvuk, hej? Zvuk. Sú tu proste nejaké stage pred tými reprákmi, tak v prvom rade pozor na tinnitus. Ak by vám začalo pískať v ušiach, tak si musíte ísť dať pichnúť eventuálne nejaké... Tetanus. Tetanus? Môžete si dať pichnúť aj tetanus, ak nemáte, ale neviem, nejaké kortikoidy sa pichajú alebo niečo také, môžete mať navždy poškodený sluch, tak to je iba také upozornenie. To je také negativum. No, ale čo som chcela povedať, že takisto ten zvuk, ako aj alkohol, môže byť dobrý sluha alebo zlý pán, v prípade, že ty ako keby nemáš čo povedať, ale chceš sa priblížiť tomu dievčaťu, to už som tiež zažila na jednom koncerte takej slovenskej skupiny Hex,
tak sa môžeš vlastne priblížiť a keď už si v kombinácii zase s tým iným špecifikom moc opitý a už ti nejde rozumieť, tak ona si povie, aha, to je asi preto, že je tu príliš veľký hluk. A dá sa takto chvíľku ako keby sa približovať. No. Já to vnímám pozitivně i kvůli tomu, že když vlastně s tou holkou si nemáte co říct, po 5 minutách si je třeba krásná a jako cítíš, že s tou krásou by se dalo něco jako večer dělat, a říkáš si, že to nějak jako pak přepijete a dostaneš ji dostanu, ale vlastně si nemáš co říct, tak je to vlastně výhoda, protože můžeš dělat, že ji neslyšíš, anebo řekneš, ježiš, co to zrovna hraje? Není už to Richo Miller nebo něco, já nevím, co máte rádi, prostě tam budete. No, zase blbé je, keď ste ako ja sapiosexuál, hej, že ja potrebujem samozrejme aj ten pekný zovňajšok, ale aj niečím, ako sa trošku blísnuť, nejakou vedomosťou, nejakou ambíciou. No, to je blbý. Vieš, že není proste nikde rozumieť. Tuto v tomto Koflastane, takto do mikrofónu nám je trochu rozumieť, ale je to ťažké na festivale už potom vo večerných hodinách. Druhá věc je, já jsem nevím, jak to mají kluci tady, ale já jsem měl jako hodně smůlu na holky, který měli příšerný hlas, jakože otřesný, jako vyhnusný hlas prostě. Že si randil so Celine Dion, alebo... Ne, že si nedal, tak to je zaprvé share. A za druhý, Celine Dion má výborný dokument, jo, doporučuju. Co jsem chtěl říct? No ne, že jako ta holka, když má třeba otřesný hlas, nebo ten kluk, tak ale jak otřesný hlas, to je jaké pravděpodobné? No, mluví jak skřítek, třeba nebo nějaké šmoula prostě, tak jako můžete jít rovnou na tu stage a nemusíte ji poslouchat. Jasné, chápem. Tak ale a podobně, prosím tě, si nevím představit. Ne, nevím, tak jako to nebudu... Skřítek. Ne, tak nebudu nikoho... No ne, můžou být takový, no jasně, takový heliový jako hlasy jsou, no. Tak to som nikde nepočula. Špecifikom je, priatelia, že nebývame, ako boli tie 3 prasiatka, tak oni mali ten slamený, hlinený a ten murovaný domček, tak niektorí z nás nemajú žiadny takýto domček, bývajú v stane. Tady chodí už pak poslední den, jako, to můžu potvrdit jako z pozice moderátora, který Takže chodí spát na hotel. nemáme žiadny takýto stan, dokonca ani slamený, ktorý ten vlk hneď odfúkne, ale máme stany. To je jedno veľké špecifikum, ktoré so sebou prináša, myslím si, že mnohé nástrahy, napríklad špinu, nevyspatie, ale naopak v tých takých tých družných podmienkach ťa to rýchlo priblíži k tomu zbližovaniu sa, lebo vieš, že trpíte obaja. No, ty stany, ano, zase plusy a mínusy. Tak jako mínus je, že tu holku neohromíš tím, že máš hezký byt v dobrý lokalitě, 3 kákáčko, tak to je jako mínus. Máš nějaký obyčejný husky, prostě tam, kde to mají všichni ostatní. Husky si zavři. Na druhou stranu, ale zase plusy jsou. A myslíš, že sú aj také skupiny, že husky a zajo, alebo že čo je vlastne akože lepšie? No tak je husky, pak je taková ta značka z toho Decathlonu, jak se to nedá vyslovit vůbec, to nevím ani proč to vymýšleli, to ani nedá se přečíst. A jsou různý, no husky jsou, já nevím, a čo je také akože top? Tak ja keď som prišla do Českej republiky žiť, tak prvé, čo som videla, som vychádzala tým metrom, normálne, že z hlavného nádraží vychádzam prvým metrom a tam výstava stanov a ja, co to je? Tak ty musíš byť odborný, tak chcem vedieť, že čo je exkluzívny stan. No tak exkluzivní stan jako značka, tak jako typnul bych si, že to je Alpin Pro, ty dělají prostě jako stany na olympiádu vždycky, jako tak Alpin Pro a potom nějaký prostě značky dobrý. A tak od koľko je taký dobrý stan? Že keď si kúpim za 3 stan, tak je to dosť? Plisnem sa? No nemám představu upřímně. Jako já jsem ve stanu hrozně dlouho nespal a když, tak jsem šel k někomu. No to je jedno. To jsou moje takový dávný jako historický nějaký začátky stanování. No já jsem chtěl říct tu věc, že vlastně vnímám jako velký plus to, že sice teda neohromíte tím stanem, ale zase neurazíte vlastně, nemusíte tam nějak speciálně uklízet, počítá se s tím, že tam bude bordel. Velký plus je to, že ta holka vás už nikdy nenajde. Že pokud by to byla nějaká, že byste se ráno probudila, byla by to ošklivka, nebo byste se nějak nerozuměli, nebo nějaká stalkerka. Alebo by mala skříčí hlas. Nebo měl, no tak třeba, tak prostě jde pryč, ale pak už vás nenajde, protože ten stan nemá adresu. To není jako, že bych Úplně retardová. No tak mně se třeba stalo, že mě holky pak čekaly pod oknama. Jsem se třeba neozval, ale věděl, že jsem bydlel, že to bylo nebezpečný, radši jsem se bral hostely potom už. Tak tady vlastně můžete být ve stanovém městečku víceméně anonymní, to je dobrý. A další věc je, že s tím jsem třeba taky měl problém, že když u mě jakoby někdy nějaká holka přespala, kdysi dávno, samozřejmě teď už se to neděje, teda ty to u mě spí 2, ale ty nikam jako, jsem rád, ale když jsem měl nějaký one night stand takzvaně, a ráno jsem se probudil, říkal jsem si, no tak to nebylo úplně ideální, tak jsem nikdy tu holku nedokázal vypakovat ven, ať jako vypadne. Tak na tom festivalu je výhoda toho stanu taková, že ty lidi se v 7 probudí vedrem a jdou automaticky do hajzdu. Tak v tom stanu se nedá vydržet. Takže to vnímám jako takový pozitiv. Ale hlavne v tom stane asi nečakajú na raňajky, by som povedala. Není na čo tam čakať, vieš? No ale já nevím, na co čekali, tak já jsem ani neuvařil nic, ale prostě se váleli, až do večera se váleli, na jednom stav nebo třeba, nevím. A zároveň nemusí člověk nic uklízet a nemusí nic jako připravovat. Já jsem vždycky drnul hajzl, prostě koupel, no vytáhl se třeba jako v Bezinci, tady je to každému jedný. Takže to vnímám, že vlastně pozitivum toho ubytování na festivalu je poměrně velký.
Ďalšie špecifikum sú potom kamoši, alebo teda kamaráti. To je taká skupina ľudí, s ktorou často chodievate na festivaly. Je to samozrejme výhoda, ak si zoberiete tých kamarátov, ktorí prišli z menzy, hej? Ak si zoberiete kamarátov z nejakej inej skupiny a sú to totálne hovada, tak to môže byť aj nevýhoda. Ešte sa k tomu dostaneme, nechcem úplne zdržovať. No a posledné také špecifikum sú outfity. Samozrejme sú rôzne skupiny ľudí, niektoré to idú na komfort, to sú takí tí presne ten Zajo style, trojštvrťovky, tuto máš to kárované, takúto záplatu, hej, jasne. Že hlavne, aby som bol v pohode, jak má každý ten prst zvlášť. Jo, také to je foty, to jsem včera viděla akorát. Jako nic proti někomu, jestli to nosí, já to nikdy nepochopil, proč se to nosí, jako je třeba úplně šílený, úplně akože ja ešte pochopím, keď máš tie širšie topánky, hej, že ti to pomáha lepšie chodiť a tváruje ti to tú nohu a tak ďalej, asi možno niekto odchádza s barefootmi. Ale že máš také tie topánky, kde máš fakt normálne, že každý prst samostatne, jak na tých položkách, keď sme mali 13 na Mikuláša, tak to nechápam. A to nemá ani podrážku, to chodíš víceméně v položce. Však to tak je. No, outfity, takže môžeš aj ísť aj na komfort. V takom prípade si to pravdepodobne veľmi dobre užiješ, hej, že bude ti pravdepodobne pohodlné. Jo, jsou lidi, kteří nosí deky sebou, nebo rybářské stoličky. To je taká skupina ľudí, ktorá keby sa náhodou objavila na majstrovstvách Českej republiky v love kaprov, tak by si vlastne nespoznal, že či sú mimo alebo sú dobré, hej, proste outfit vhodný aj. Potom sú ľudia, ktorí to vyslovene berú, akože toto je tá naša česká Coachella, alebo jak sa volá taký ten púšny, Burning Man. No. Taký náš český Burning Man, tak idú proste klobúky, strapce, číšličky teraz. Mně se líbí ty zholepy na těch bradavkách, ty černý kobercový pásky, to je skvělý. To vieme, to ty anketuješ. Takže niektorí to berú vyslovene ako možnosť sa ukázať. Konečne celý rok rozmýšľajú, čo si ja na ten kolor vzdám. Takže sú takéto rôzne skupiny ľudí. Samozrejme existuje niečo aj medzi, hej, nemusíš mať na hlave iba rybársky klobúk alebo bradavkové krížiky, hej, ale to len tak ako pre predstavu. A pak jsou lidi, kteří chodí v černém jako celý rok. Neviem, koho ty myslíš, ale sú aj určite aj takí ľudia. Takže ty outfity, a já jsem si ještě napsal, že vlastně velmi specifická je hygiena, jo. To vnímám jako alfa a omega jako všeho, veškerého seznamování hygienu. Jako hrozně to baví komentovat z pozice fakt člověka, který tady pracuje a má zaplacený hotel. Že vlastně vždycky jsem byl jako z čerstvá navoněnej. A líbí se mi, že ten první den je taková jako přehlídka vlastně parfémů a značkových deodorantů a tak se tady jako mísí v areálu. A poslední den to tady vlastně vypadá jako nějaký největší český sjezd bezdomovců. Všichni jsou prostě umazaný, ušmudlaný, spocený, smradlavý a tak. Vnímám v tom zase jakoby negativum toho, že samozřejmě pokud se někdo úplně vykašel na Colgate White jako na 4 dny nebo Palmolive, tak s tím člověkem se seznámit ani nechcete, prostě už jako na dálku, už to jako smrdí. Na druhou stranu, pokud to člověk překoná ten smrad, tak mě to připadá takový jako romantický. No ne romantický, takový uklidňující. Ale tak vlastně... představ si, že to prekonáš, no, přijdeš bližšie a ona hlas jak skřítek. Ahoj Vítku. To je blbý. Jakože, tak už jsem to prekonala. Jako smrdí ještě to skřítek, tak to jako běžte bodům dál. Ale já chci říct, že i ten druhý, třetí, čtvrtý den, už jako vlastně člověku je to trošku jedno, jako trošku zvlčí. Víš, jako že už jsme tak jako upravení a líbí se mi, že už na nás není takový ten tlak, že jako jestli se na mě lidi koukají, už jsme prostě všichni ušmudlaný a tak jako, víš, že už nemáš takový ten společenský tlak na to vypadat dobře a nesoudíš ty ostatní úplně podle vzhledu. A to mě připadá v seznamování taky dobrý, že máš větší prostor na to poznat toho člověka, že je. Je to taky trochu taký Survivor, ne? Už ty posledné jako keby epizody. Je, akorát si do toho ožerlej, což není Survivor. No, ale jako vizuálně jo. Tak jdeme na nějaké rady a tipy? Tak. Máme tady manuál, jak na festivalu někoho zbalit, aby to teda nebyla jenom teorie, aby to bylo praktické. Prosím vás, najprv si dáme pre single ľudí, hej, tí, ktorí ste sem neprišli s partnerom, alebo to chcete aplikovať na tých kamarátov, business partnerov, tak toto sú tie rady a potom si dáme, ako nestratiť partnera a to bude pre zadaných. Tak to urobíme? Jo, moc se neposlouchal, ale klidně tak udělám. Tak to urobíme. Tak ja začnem, ak dovolíš, mám takú, že nultú radu, hej. Ano. Ešte kým vôbec vám budeme niečo radiť, tak ja mám pre vás takú radu, že najprv si dobre rozmyslíte, že či tú frajerku alebo frajera chcete. Ono totiž to veľa ľudí si aj myslí, že už dlho s nikým nebolo alebo není, túžia po tom vzťahu, alebo si hovoria, každý môj kamarát, kamarátka niekoho má, ja sem idem zase sám, ste z toho smutní. Že podľaš tomu tlaku a vezmeš aspoň niekoho. No, akože hlavne túžiš potom a trošičku ideš nižšie s tými svojimi požiadavkami, hej? Tak úplne ako nultú vec by som teda poradila, že rozmyslíte si. Já jsem jako jedno období svého života, já jsem byl dlouho bez sexu, jedno období svého života a můj požadavek byl jenom prsa a klín. Když jsem to jakoby úplně, víš, jako se sumíroval na ten úplný základ. A život, aby tam bežal v obehu aspoň, ne? No život, aby dejchal. No. Ja si totiž to myslím, že na svete je príliš veľa ľudí, ktorí po takých 2-3 mesiacoch vzťahu, keď zistia, že vlastne ten vzťah nechceli, len si mysleli, že chcú, hovoria také tie trápne vety, ja to strašne znašam tie klišé, hej, že láska,
asi máš naviac. Nie, ty si ma nezaslúžiš a takéto tie rozchodové blbosti. A ja si myslím, že ten, kto má najväčšie právo niekoho ghostovať, sú HR oddelenia, hej, v korporátoch. Na to, aby si sa krvopotne zoznamoval na nejakom Colors of Ostrava, miesto toho, aby si sa venoval kamošom, s ktorým si sem prišiel, tak myslím si, že to sa dá prenechať aj na iné príležitosti a iným ľuďom. Treba si najprv fakt rozmysleť, že či ten vzťah chceš a ak áno, aby sme sa potom nemuseli dostavať k týmto trápnym klišé. Na druhú stranu tiež z toho niekedy eventuálne môže vzniknúť niečo viac, čo si napríklad nepredstavíš, napríklad nejaké neplánované tehotenstvo. No to, o tom by si sa s tým mohol niekedy porozprávať. To se může stát, no, to jako na Colors. Ale výnimočne to dopadá aj dobre. No ne, určitě. No, takže uvědomit si teda, jako, jestli vůbec někoho chci a na co ho chci, jo, na co. Jestli jako hledám někoho na vztah teda, nebo jen tak jako si jako zasloužit vlastně na Colorsech. Taky jako věci. No jasné. No. Takže já mám pro vás, přátelé, taky jako praktický tipy, jak na festivalu někoho zbalit. Jsou to jako tipy z mého pera, jako kdysi dávno, když jsem byl nezadaný, jak to fungovalo, doma se samozřejmě mění, ale věřím, že to jsou takové základní rady, že to bude fungovat pořád. Já bych byl hrozně rád, zatím jako vypadá, že spíš usínáte, kdybyste se bavili, nevadí, jako chápu, je první den festivalu, ještě ten alkohol třeba nenaběhnul, ale kdybyste třeba občas zatleskali, jo, když řeknu nějakou radu, která vás třeba ohromí, nebo byste řekli, wow, to jsem nečekal třeba, tak by mě to pomohlo. Začnu já teda, takže první rada, jdeme se seznamovat, někoho vidíme, říkáme si, tak jo, tak Nikita teda říká, mám si to promyslet, jestli stojí za ta holka za to, tak jdu za ní. Tak, zkontrolovat si ústa. Přátelé, ústa jsou důležitá věc, jednak, aby tam nebyl zarávkem nějaký langos, takže si všechno vyhrábnout. Druhá věc, aby se... Tak hovorí aj na ústa, že zarávkem? No tak zadástní, no, nebo nadástní prostě. No tak zarávkem taky, a to už se dostaneme potom v té... No ještě nejsme, jsme u pusy. Dejchnout si. No je to tak dobrá rada, len problém je, keď už ten druhý deň ti smrdí aj tá ruka, aj nos, aj ten dých. Vieš, že jak to spoznáš, čo je čo? No, je dobrý samozřejmě, málo kdo je tady asi sám, máte nějakého kamaráda, kamarádku, dejchněte na něj. On by to měl vlastně vědět. Jo, pokud jemu smrdí v nose, tak jsme úplně v koncích, jako by jsme zacyklení. Ale věřím, že to nějak jako vyřešíte. Ale dejchnout. Tak, pokud jako cítíte lehký náznak prostě smradu, měli jste česnekový langoš, může se to stát, jsme na festivalu, dejte si, existuje taková ta kapesní listerínka, dejte si orbitku, dejte si, aspoň si propláchněte kofolou třeba, prostě něco a vytáhnout si nějaký zbytky jídla, to je důležitá věc, ústa. Vlasy a vousy, další věc, která je důležitá, ta druhá strana je vidí jako první. Chápu, že na tom festiáku už se nehraje na nějaký hairstyle, nehraje se na nějaký sestřížený vousy, ale opět, pokud Ale keď ti trčí konár z hlavy, tak nehraje sa na hairstyle, tak nějaký základ, aspoň přehrábnout. Nevím, co je konár, ale pokud vám tam trčí ten langoš, prostě nebo máte v tom vašem výborově prostě zamotaný nějaký hranolky belgický s vomáčkou, zase dá se na to pozor, jo, aspoň nebýt úplně umazaný. Dejte si čáru. To je další rada, tady to jsem naposledy radil na našem vztahovém workshopu a lidi to špatně pochopili a blbě skončili. Ta čára znamená, že si dáte čáru na zem a půjdete po ní. Jakmile to nezvládnete, jste pravděpodobně na sračku a nemá smysl se seznamovat, nedoporučoval bych to. Pokud to zvládnete, přejdete jí, tak jste na tom dobře. Já to iba zkoušám. Tak, pokud tu radu pořád někdo nechápe, tak se aspoň šáhněte na špičku nosu. Jako ne do nosu, ale na špičku nosu, abyste věděli, že nejste jakoby... Je dobrý být lehce třeba ovíněnej, ale ne úplně nadranej, to smrdí jako ostudou. A v oblečení, to jsme probrali, ale to v oblečení samozřejmě nebudu mluvit nikomu do nějakého stylu, noste si barefooty, pro mě za mě cokoliv. Ani s tím stylem už se nedá nic jako během toho jednoho dne jako udělat, že jste najednou musíte jet do Karolíny si vybrat nějaký nový outfit, ale aspoň ať je to čistý. Jsou samozřejmě tolerovaný nějaký flíčky od kofely, nějakých nápojů, ale kdybyste měli rozmazat nějaký ejakulát v předešlý noci, tak to prostě na to seznamování taky není dobrá věc. Na topánky. No, tak to mám vlastně všechno, to mám taky jako základní manuál se někým seznámit, co se týče takový jakoby fyzické stránky věci. Chápem. Nikdo nekričal wow, takže já pokračujem. Lidi odcházejí, takže žádný wow nebylo, ale naopak jako šopačná situace. Prosím vás, ja mám takú radu pre vás. Správajte sa tak, akú frajerku alebo frajera si prosíte. Preboha, že byla, pardon. Bude teraz zachytené. Ja to tak trochu otancujem tento bod, dobre? Ak chceš divošku alebo takú pokojnú nejakú? Určitě jako divošku v jakým slova smyslu, jako v posteli divoška? Nebo jestli divoká, takže mi uteče za jedným klukem, to je rozdíl. Prostě divoška. Odpovedaj mi na otázky. Tak jako divoška, tak když si představu divošku, tak má podpaží chlupatý nohy, to se mi nechce jako.
ale může být divokám v posteli, to si mi chce. No tak napríklad. Tak divokám v posteli, ano. Tak to by si ty chcel, no. Totiž to samozrejme sú rôzne typológie tých ľudí, ktoré tu môžete zbaliť, hej. Bez ohľadu na nejaké oblečenie alebo A to, tak že či chce majú tak někdo laňoš. klidnou holku do postele? Chceš holku, Tak- která pomalu souloží, čte si u nějakou literaturu, nebo co si představuje, každý chce divošku, ne? Tak nemusíš si u toho čísť literatúru, ale tak niekedy je taký pomalý, akože aj kľudne nástojčivý koitus, akože v pohode, podľa mňa. No tak jo, je, samozřejmě. Tak já chci divošku, no tak co s tím? No tak chceš divošku, tak samozrejme musíš sa správať podľa toho, že akého človeka chceš, hej, že keď ty chceš tú divošku, Mám jako divoký. tak musíš sa správať podľa toho, aby ona aj Jako vedela divoce. teba identifikovať, že si divok. Jsi jako přiběhnutý jako na divoko. Si myslela, že si zhotovil osu už. Tuto Lívia volala záchranku. Prosím vás. Ak toto je tvoja predstava divošky, tak sa čudujem, že vôbec nejakú frajerku máš, ale k tomu som nechcela ísť. Proste ak chceš divošku alebo bláznivku alebo proste crazy girl, tak musíš aj ty sa správať trošku crazy, aby ona vedela, že aj ty si divoch, aby sa tie veci, vaše tak svety co udělat? stretli. Jak crazy, tak No tak môžeš byť crazy napríklad v outfite, to už si, evidentne, lebo vyzeráš jak Justin Timberlake z Britney, keď mali to riflové obdobie. Ale proste vrhať sa na nejaké také aktivity, hej, že byť vpredu napríklad v tom mošpite, proste buď bláznivý aj ty. Naopak, akože môžeš to samozrejme hňať až do toho, že budeš totálne festivalové hovado, že budeš tu s tými chábrami a bude to samé ty gole a budete sa oblievať pivom. Ak chceš takú frajerku, tak proste musíš založiť... takže to, co dáš, se tě vlastně vrátí. Presne tak. Mhm. Nesmieš sa ale potom čudovať o pol roka, že ona napríklad v tom múde ostáva, hej? Že ona je stále, ty už by si chcela ísť do toho korporátiku, tú kartičku pípnuť, ale ona proste ťa stále polieva pivom ráno a je stále crazy. Naopak, keď chcete niekoho pokojnejšieho, a neviem prečo to Vítek takto vyslovene zhadzuje, podľa mňa je to úplne ako legitímna vec, ja som tá pokojnejšia z nás dvoch, tak opäť, choď do nejakého diskutérskeho stanu, hej, debatuj, neziskovky, neviem, choď do stanu so zubnými kevkami, takými tými dreveno-bambusovými, alebo proste nájdi si aktivity, ktoré smerujú do takéhoto životného štýlu. Pozor, opäť sa nesmieš čudovať o pol roka, keď ty budeš čakať, že ťa bude zvádzať v spodnom pradle a obojku, tak toho sa pravdepodobne nedočkáš. No, tak treba si to rozmysleť dobre a treba ísť vyslovene po tých aktivitách. Mhm. Poď ďalej, To je všechno. co čumíš? No tak, já už mám teďka jenom takový, jako řekněme, certifikovaný, mnou ověřený rady na to, jako na konkrétní icebreaky festivalu. Aha, tak ja som sa poriadne pripravila, tak ja ešte pridám, hej, a potom ti dáš ten workshop. No jasně. Prosím vás, ďalšia rada. Keď sa chceš niekým zoznámiť, je tu síce 50 000 ľudí, ale nespadne vám to do klína. To znamená, nebuď lenivý nuďoch. Neviem to preložiť do češtiny, ale proste, No, líný hovno prostě. no, slovenčine to znelo trochu inak, ale tak môžeme... No, lenoch prostě. Lenoch. Takže je tu síce 50 000 ľudí, ale musíš vedieť, ako ich správne zapojiť do toho tvojho zoznamovania a ako ich správne využiť. To znamená, keď budeš non-stop v stane, Jirku proste vždycky budeš posielať po pivo a Honzu vždycky budeš posielať po burger a pôjdeš vyslovene iba na Lennyho Krevica a späť a tam budeš s tými chábrami si tyvolovať. Nemáš prostor na jako to seznamování. Tak tá láska si ťa nenájde. Proste môže ti samozrejme niekto omylom otvoriť stan, rozipsovať, hej, a náhodou ti tam vklznúť, ale je to taká pravdepodobnosť, úplne sa tomu nevystavuješ. Takže choďte proste do tých vecí, Aspoň ktoré v vás toho bavia. Krevice si dojít třeba na hajzl. Jakože tam potkáš někoho tojky. Víš, jako ve frontě, tak tam se docela dobře seznamuje. Som rada, že Vítek si svoje body síce nepripravil, ale aspoň mám vhodné vstúky teda. No, já jsem se rád seznamoval u záchodu, protože vždycky byly dlouhé fronty a ty lidi, tam byla taková ta akutnost. Tam byla taková, jakoby ta diskuze, víš, jako akutní, že ty lidi prostě byli energický, aby to tam jako nepustili, takže tam jako bylo docela dobrý dynamický seznamování. Tak, proste buď otvorený veciam, nebuď otvorený až do tej miery, to viem presne z mojich mladších rokov, že opití ľudia majú tendenciu sa šplhať na veci. Tuto prosím vás, nachádzame sa v takom areáli, kde je sa po čom šplhať, tak buďte otvorení veciam, ale nie až tak veľa, že keď najmenej opitý kamarát z vašej skupiny alebo kamarátka vám povie, že to je proste hovadina, tak proste nikam No, to je nešplhajte, hej, že musí to mať nejaké medze. Když jsme přijeli na Rock for People, tady s tou Kofola zónou, to byl vlastně náš první festival, já jsem to dělal poprvé, tak jsem byl tak nadšený, říkám, tak to je úplná bomba. A řekli jsme si, tak už jedeme 15:30 první vstup, moderátor a já si byl tady nahoru po té konstrukci. A zvukař říká, čo robíš? Ty tě preplo? Pojď dole. Teď jsem jako si nemohl to vůbec užít, ale jinak bych tady jako vylez, ale samozřejmě to nedoporučuji, si člověk opelej, no. Vítek je šialený, aj keď je na triezvo. Takže nebuď lenivý, skúšaj veci. Na tých festivaloch sa ti toho aj viacej prepáči, že napríklad, ak sem prídeš s nejakými kamarátmi a sú zvyknutí na to, že si vyslovene knihkúpec, hej, a si takej, povedzme, nie úplne ako vyslovene zábavnej nejakej povahy, tak keď tu sa otrhneš z reťaze, nebude to divné, pretože na tom festivale sa to tak trochu očakáva, že si to To zapadne.
vyhodit z kopytka. No, můžeš, to dopadne. No. Právě že dobrý, já mám rád festivaly kvůli tomu, že tady můžu dělat ostudu, protože vlastně to zapadne do té atmosféry. Tak, ak Není to tá jako divný. ostuda nebude o 9 mesiacov dieťa, tak je všetko v pohode. Áno. Prosím vás, buďte iní, buďte iná. Je samozrejme super, že je tu 50 000 ľudí, znie to ako výhoda. Nevýhoda je to v tom slova zmysle, že vy ste tiež jeden z tých, alebo jedna z tých 50 000. To znamená, vystúpte trošičku z radu, dajte tým ľuďom trošičku vedieť, že niekoho eventuálne zháňate. Ľudia to môže byť teda aj ten biznisový partner. Bude to vyzerať napríklad, tak ja dám jeden tip, ale samozrejme takto zadarmo tu nebudem každému custom vymýšľať samozrejme jeho offlineovú aktiváciu. Hej? To potom samozrejme robíme v rámci podnikateľských aktivít, ale poviem vám jedno, aby ste vedeli, že čo tým myslím. Hej? Sú napríklad také tie trička, kde máte taký ten veľký QR kód a môžete tam k tomu dopísať niečo smiešné, že naskenuj a seznamme sa, alebo proste niečo také. Alebo ako úplne najhoršie, čo sa ti stane je, že minimálne budeš mať o pár followerov viac, hej? Možno ti lajkne nejakú fotku alebo nelajkne, bude z toho nejaké písanie, trénovanie si tých ako keby nejakých oslovovacích vetičiek alebo nejakých diskusí. Nemôže sa ti vlastne nič zle stať, lebo na teba nikto nečumí spredu. Nedostávaš sa do žiadnej divnej, teraz nejaké tiky, alebo niektorí ľudia nemajú radi úplne, vidím, že sa tam filmuje, tak pardon, ja sa len takto usmiem. Že niektorí ľudia, keď im pozeráš dlho do očí, majú také nevedia, vieš čo, ale keď to máš na chrbte, si od všetkého uchránený, kto chce si naskenuje, vlastne nedochádza k žiadnej trapnosti, k žiadnemu odmietnutiu, eventuálne sa napíše, potom sa stretne v kofola zóne a No, to je dobrý. je to tam. Mně se hrozně líbí i takový ty tabulky, co lidi nosí teďka ty elektronický, že tam je třeba smile if you něco. Víš co myslím, ne? Že smile if you masturbate. Třeba. A nebo se mi líbila taková ta klasika free hack, jak bylo, tak na Rock for People bylo free sex. Free sex bolo? No tak to přijde dobrý, jako že tam přijdeš rovnou a domluvíš si to a je to jako... Tak to určite vieš čo čakať. No jasně no, a je to zadarmo. Tak to boli moje tipy, také základné. Jsou moc dobrý. Workshop. Jsou moc dobrý. Já mám teďka právě takový konkrétní ještě věty pro vás s tím, že teda víme, jak to dělat, ale potřebujeme teďka nějaký přesný návod. Jsme tady kvůli tomu, abychom věděli přesný návod, funkční věty, které fungují na seznamování a toho druhého s tím ohromíte. Já se omlouvám, mám to teda jakoby směřovaný jenom pro holky, ale podle mě to bude fungovat i naopak. Jo. Tak ja to môžem prekladať, ak chceš. Tak asi můžeš, ale ono to bude asi jako fungujíš. Jo. Bude to zřejmě. Já si vždycky musím někoho vybrat, no tak jako vypadá od pohledu single, to si nechci někoho jako dotknout, ale tak jenom abych to na někoho směřoval, tak já zkusím slečnu, no. Tak jedu, tak odkud ho máš? A ja jej môžem dať mikrofón, ale môže odpovedať, ak chceš. No, tak dej no. Tak jo, nech je to úplné, hej? No dobře. Slečna sa nebude tešiť, to ja Ale viem. teďka už to jako čeká, tak No tak nevadí, tak No tak- možno si niečo zaujímavé, smiešné prihrať, tak odkud ho máš? Co myslíš? Ten tvůj krásný úsměv. Oh! Dobrý, ne? Než jsem čekala. Jo, jaký to bylo? Já jsem Pěkně. čekala nějakou zprostěrnu, takže... Je dobrý, že jo? Jsi docela jako šlap někam, když tak teďka. Asi ne, ale... Ne, nemyslím jako takhle, myslím čistě teoreticky, jako jestli to byla funkční jako icebreak. Čistě teoreticky. Dobře, děkuju, tak. Zabolilo ťa srdiečko teraz, jak ťa odmietla? No ne, protože jsem pochopil, že mě zná, že víš, mám přítelkyni, tak jsem si vlastně, to mě vlastně nadchlo, že respektuje můj jako životní stav, jako rodinný. Děkuju moc. Máš ešte nejaké ďalšie, že by som Mám, niekoho iného ohromila? Tak vyber si tvoju v úzovkách obeď, alebo teda tú Ale šťastlivú. ty holky odchází teďka jako všechny, to vás mohla na... No ja za ňou budem kľudne bežať, neviem aký dosah má ten mikrofón, ale idem za ňou. No tak teďka... Tam vzadu mám nejakú pani. Dobře. Tady ta věta vypadá jakoby poměrně jednoduše, ale jako Ale ještě... tak normálne sa otočíš, zoznamuješ sa s niekým, tak otočíš aspoň svoje telo. Ještě o to funkčnější, tak... To počkej. Pardon, počkaj, tu je osa, vydrž. K tomu patří takový šibalský úsměv, jo, tak já to zkusím naladit tak. Ahoj. Čau. No, přátelé, to je všechno. Já to totiž vysvětlím. Ono to vypadá jednoduše, ale je to sofistikovaný. Tady ta rada počítá s tím, že tu holku dneska ještě večer minimálně jednou potkáte. Ona je totiž tak v šoku, že jsem pozdravil někoho cizího a že se vlastně neznáme, že jsem se jí uložil do paměti. A až ji potkám znova, tak už můžu navázat na to tak, jaký byl koncert. A ona si mě trošku pamatuje a už tam buduje nějaký vztah, takže ono to vypadá jako jednoduše, ale je to velmi funkční. Jako nepopírám, že to víc funguje v menších klubech, protože tady ta šance potkat někoho podruhé je jakoby poměrně malá, ale je to i tak funkční rada. Môžem sa ťa proste opýtať, že ako by si ohodnotila tento skvelý trik od 0 do 10, pričom 0 je nedôverujem tomuto telefónnemu operátorovi a 10 je kúpujem si ďalší paušál. Úsměv pěkný, ale určitě by to na mě nezabralo.
Přátelé, za prvé, že mám úspěch pěkný, jsem slyšel poprvé v životě, za to moc děkuju. A za druhý, tohle to nejsou rady, které fungují jako by samozřejmě pro 100% publika. Jo, vyzobejte si z toho, proto vám jich dávám víc, vyzobejte si z toho, co vám připadá ideální. Mám ještě jednu. A tak zase nějakou ženu mám najít, hej? Ale Ne, teď to dám do vzduchu, protože už se cítím docela. Ale ne, no tak to je naša úloha, aby sme sa tu trošku No, tak zašli no, s kožou na trh. No tak dej někoho takového. Tak to dám kolegyňu, ona má merch, tak... No tak jo, tak jo. Tak. Ahoj, prej teďka jsem slyšel, že v areálu je 1+1 happy hour. Akorát já teda, tyjo, to je blbý, že mě nepřijeli kamarádi, já jsem tady sám, tak nemohla by si myslím nějak pomoct. Možná, kdyby se naučil vyslovovat to ale, tak bych šel. Přátelé, takže ta věta je vlastně dobře, ale záleží na já jsem to nazval špatně, abyste věděli, jaký můžou přijít argumenty. Takže můžete se připravit na to, že to bylo naschvál, že naschvál mluvíte špatně, že umíte líp francouzsky, můžete to rovnou ukázat. Já vám jenom ukazuju vlastně, abyste měli i nějaký typologicky a prostor na nějaké manévry. Takže děkuji, ten argument je častý, klasický a i na to se dá něco říct, ale jinak jako by se dalo říct, že to je funkční. Takže ano, další rada je funkční, 3 ze 3 jsou funkční. Na mikrofon jinak hovorila? Pak mám ještě jednu. Ešte jednu, tak niekoho idem vyhliadnúť? No, můžeš. Tak jo. Tak to ešte, tak pomôž mi. Alebo sa prihláste, keď tak. Už vás vidím, čo? No ne, tak dej prostě. Tá kolegyňa tuto. Nějakou Tady teda tak ostro, chcem, aby ťa úplne doničila. Tak. Počkaj, ja si tu totiž to môžem k nej aj sadnúť, vieš, to je výhodné. Ježiš, tu je tu paráda. Tak. Začíná to bez věty, abyste se nebáli, že vypadl mikrofon. Tak, teď, no. ne, teď jsme se koukli asi tak 2-3 sekundy do očí, takže to je taková první vlaštovka a musíte dodat, co čučíš. A tebe. No a perfektní. Přátelé, tak 4 ze 4 na ty kázy. Skočila na lep. Ne, počkejte. No, Má to aj nejaké pokračovanie, či mám sa odtiaľ to vysloviť? Kousnu do mikrofonu z radosti. Jak to Vítkovi raz, vieš, za dlhú dobu vyjde, tak on sa rovno kusne. Ne, vysvětlím. Přátelé, co čučíš je jedna z nejlepších. Ty si myslíš, že to jako vyšlo tady toto? No, já bych teďka, počkejte, vemte jí ten mikrofon, já bych teďka, není potřeba teďka nějak panikařit, já bych jí normálně teďka, už bychom se bavili, jde o to je icebreak, to není jako celá konverzace. Icebreak, jako to funguje, protože co čučíš, je vlastně, je to taková věta na No hraně. je to také hanlivé. Je to Ja hanlivé. by som ti dala jednu slepinu. No, co čumíš, je hanlivé a je to skoro až urážka, co čučíš je roztomilý vlastně. A já chci vám říct, že to, co čučíš, je taková samozřejmě hláška na hraně, protože ta druhá strana se může urazit, že jako, co si to dovoluješ, co si jí drzej, ale ten, kdo na to odpoví, je dobrý a kreativní, protože na to se blbě odpovídá. Co čučíš je vlastně věta, na kterou se skoro nedá nic, jako co Akože říct. tak predpokladala by som, že 8 z 10 razy dostaneš slepku a 2-krát na tebe. No ale když už ta holka vlastně na to odpoví, tak víte, že je kreativní, protože s tou otázkou se popasovala, je to těžká otázka a zároveň to je vlastně všechno. Je to hodně těžká No, otázka. se popasovala. No ne, ale že má nějaký smysl pro humor, protože co čučíš je taková, jakoby je to rádoby jako vtipný, je to takový trošku dětinský, takže když odpoví, tak se s tebou chce bavit a je to Že keď kreativní držela vtipná to, holka. čo čučíš, tak asi naozaj má k tebe nejaké sympatie. No. Že je to, že vďaka tej hláške, ale skrz tú hlášku. Ne, tohle to nejsou hlášky, které vás dostanou do postele, to chci říct. To jsou icebreaky, které vás dostanou do konverzace. Do kofola stanu. Tak. Jak bylo vidět, tady slečna, jak odpověděla, a hnedka vlastně si vzala mikrofon, tak ona po něm práhla a chtěla ten mikrofon znova, aby se mnou mohla bavit. Takže to zafungovalo. 4 ze 4 rád naprosto fungujou. A ano, zabil zročina, něco čučíš. To je absolutně, to máme natočit, já jsem nadšenej. Tak, děkuji moc, taky tě moc miluju. Tak to je vrchol, to je Teda zbožňuju, nebo co mi projde doma. A poslední věta, teda není tolik věta, jako spíš všeobecně taková forma, Je to co taký funguje. move? Prosím? Je to taký move? Není to ani move, je to zkrátka to, jak vypadáte, protože zárukou takový jako úspěšnosti jsou různý převleky. Viděl jsem tady Gandalfa, viděl jsem tady Super Mario Bros. Můžete jít za kohokoliv Takže víceméně. v podstate všetko, v čom ľudia, ktorí sa lúčia so slobodou, chodia po Prahe, hej? Ano, akorát v Praze bych to nepůjčoval, protože to bude propocený. Ale cokoliv si na sebe vezmete, tak to upoutá pozornost, ale musíte počítat s tím druhým efektem, že to upoutává pozornost všech v tom areálu, nejenom potenciálních jakoby vašich Jasné, protižků. aj SBS-ky napríklad. Keď dojdete v kostýme hada, napríklad, tak to je trochu podozrivé. Ano, tak jako jakýkoliv, samozřejmě, ano, had. Had je výborný převod, to mě vůbec nenapadlo. Tak jo. Chtěl jsem jenom říct, že pozor na to, že vlastně upoutáváte pozornost celého areálu, nejenom těch holek nebo těch vašich jako potenciálních zájemkyň, a může to jako sociálně vyčerpávat, protože každý říká, hej, Gandalf, pojďte se mnou a to, a vlastně
Nemusíte si domů odnášet holku, ale jako by máte 1000 fotek s cizíma To je lidma. ako tvoj bežný život, čak, keď ideš po Prahe. Právě, já jsem to Takže ty vieš, ako sa to pociťuje. Tak ideme teraz na tých ľudí, ktorí majú vzťah. To trošku lepšie vieme opísať my dvaja. Určitě. Jinak ještě takové vlastně varování, který jsem měl říct na začátku je, že když budete někoho oslovit důkladně, vyměňme se zase na chvilku. Môžeme, ale nerozdáme aj tombolové lístky náhodou? Ale hnedka, kdo vydrží do konce. Dobre. Přátelé, než to je varování na začátek, než se rozhodnete s někým seznamovat, tak se prosím vás důkladně zmapujte si terén. Jo, že někam jdu za nějakou holku a jasně musím vědět, že s kým tady ta holka je. Aby jsme eliminovali to, že už má nějakého přítele. Že či tu není s Ektorom napríklad. Například, nebo s nějakým přesně, nějakým sekuritákem, s někým nabouchaným, nebo pokud není s kamarádama, pokud tam ta holka sama a jdu za ní a vidím, že k ní říkají kamarádky, kteří jsou zde pro Frisko, tak musím tu chvilku připravit i icebreak pro ty kamarády. Áno. Protože pravděpodobně oni budou na její straně a budou říkat, co to je za krokreta, jsem se nebál, to je nějaký ožrala. Vy musíte osilnit i je. Zase evidentne ideš z empirickej skúsenosti však. No tak zažil jsem takové reakce samozřejmě, dneska už naopak. Ale na tie nemusíš icebreaky, tie si stačí nejakým spôsobom získať. Že, No, to je, ale nič že je. tie kamarátky, to je podobné ako rodičia tvojej milej, keď Přesně. ideš požiadať o ruku. No ne- tak- Nežiadaš aj ich, ale potrebuješ, aby boli trochu na tvojej strane. Perfektně, ty jsi to krásně doplnila, ty icebreaky jsou blbost na ně dávat, protože ta holka, ten váš objev, pro který máte icebreak, vlastně začne žádat, protože jste dali icebreaky na její kamarádky, vypadá to, že si nemůžete vybrat. Ona musí vybrat jedinečně a zároveň tu skupinu vy musíte nějak oslnit, vy jí musíte prostě říct, jo, tak holky, ty máte nádhernou kamarádku, můžu si na chviličku půjčit jenom, dám si jednu kofolu, prostě nějak si získat na jejich stranu, být pro ně sympatická, ale ne je balit. No a ako to môže vyzerať? No tak jo, prostě je pochválit, že směřovat tu pozornost na tu kamarádku a říct jim, já vím, že tady se o ní staráte. Ty ale- napríklad povieš, že čo čučíš a im povieš, a vy čo čumíte. Ne? Že tiež, aby mali niečo. No, tak ty máš taky štěstí, máš holku. Pojď mám. Tak prosím vás, ako neprísť o lásku, ak sem s tou láskou, to napríklad pre túto kolegyne vás vidno, že ste prišli spolu, tak pre vás máme tiež samozrejme niekoľko rád. Neviem, či máš pripravený aj workshop, ale ja som si pripravila svoje bodíky, takže ideme jeden po druhom. Prosím vás, neprísť o svoju lásku sa na festivale môže udiať typologicky rôznorodom. Napríklad sa môžete rozísť, ale môžete o ňu prísť aj vyslovene fyzicky. To by som ošefovala úplne najskôr, hej, ten festival je veľký, je tu veľa ľudí, takže to, čo by som urobila úplne najprv, je nejaké zdieľanie polohy. Je to trochu problém, tá GPS-ka tých ľudí sa tu akože premelie veľa, takže nie úplne presne ukazuje tú polohu vašej milej alebo vášho milého. Preto by som si možno stanovila nejaký meeting point, hej, napríklad neviem, kofola zóna, hej, alebo niečo také. Takže najprv sa dohodnite, že budete mať vyslovene nejaký meeting point alebo zdieľanie polohy, keď sa nebudete vedieť nájsť, keď sa stratíte, aby vás tu nemuseli niekde vyhlasovať v nejakom proste Colors of Ostrava rozhlase, aby ste vedeli, kde sa nájsť, tak si stanovte to jedno miestečko. Ideálne kofola strana. Já jsem na pohodě udělal dobrý skutek, že jsem takhle našel jednoho kluka, který měl na náramku napsaný telefonní číslo, jsem zavolal, to byli jeho rodiče. Tak jsem ho odnesil jako k rodičům. To je taky jako varianta, napsal si své telefonní čísla, ale vlastně dělal jsem blbost. Ale to bylo malý dítě, tak neměl telefon, tak vlastně Funguje to blbost. u detí do 5 rokov. No, vlastně děti, jo. No. Tak rád. A to si naozaj spravil, či to si vymyslel? To jsem udělal fakt, on chudák brečel, to mi bylo tak líto. Všude opilí lidi, on tam stál úplně ubrečený, já jsem se optal, co se děje. To je zaujímavé, že my sme boli stále spolu, ale ja som nevidela. Ne, to bylo fakt, to bylo v noci, to bylo v 1 ráno. Jasné. Tam stál, prostě, co já říkám, co se děje, on mi nerozuměl ještě. Jasné. Nerozuměl, co se děje. To bolo maďarské 5-ročné dieťa, čo o jednej v noci stratilo A svoje já si rodičov. slovenský, já jsem se ho zeptal, co tu robíš, můj. Hnedka věděl, odpověděl. Ukázal mi ten náramek a řekl, dobře to dopadlo. Prosím vás, ja si myslím, že je proste naivné, keď teraz hlavne Gen Z, všetci tí chaloši majú proste účes ako karfiol hľadať medzi 20 000 iných karfiolov ten svoj karfiol. Proste to je absolútne bez šance, takže dohodnite sa a budete bez problémov. Ďalšia rada je taká veľmi jednoznačná, nesprávajte sa ako frontman Rammsteinu. To znamená, ohne by som vypustila ako úplne prvé, hej, to tu podľa mňa nie je povolené, ale čo ty myslím je, že je super vyblázniť sa a vypustiť to svoje vnútorné dieťa alebo zviera, alebo neviem, ako sa to hovorí. Problém už je, keď nevládzete ani chodiť, keď už sa proste štvornožkujete, do toho vraciate, proste nie je to úplne ideálne, ten človek bude mať tendenciu sa za vás hanbiť a pravdepodobne vás odovzdá nejakému vašemu spoločnému kamarátovi a potom si už nájdete iba vymenené zámky. Takže toto by som úplne nerobila. Alebo to teda vyriešiť tak, že ideš na ten festival s kamošmi alebo kamarátkami. Vieš, že je dobré, chceš vypustiť to vnútorné zviera, ale nemusíš všetko vidieť proste tvoja snúbenka, keď za 3 týždne máte svadbu. To mi připadá jako dobrý, ale mně se to doma hrozně špatně vysvětluje, že chci jet na festival jako bez cateringu. To jakoby,
Tak evidentně se ti to ani nepodarilo vysvětlit, keď zajtra No ne, príde. tak Rock for People jsem nějak argumentoval, tam jsem jako, něco tam jsem jako řekl, tam hodně kytarová hudba, je to ničím sluch nebo něco. Pohoda, tam si hovoril, že je veterno. No pohoda jsem řekl, že to je 5 hodin cesty, tak to Jasné. se nebudeme tahat, no a Ostrava to už nevíš nějak argumentovat. A jsem rád, že přijedu, to zase jako nechci, aby to znělo nějak. Takže nesprávaj sa ako frontman Rammsteinu. Môže sa stať, že začneš napríklad niekoho chytať za zadok, hej? Že budeš niekomu úplne oduševnele rozprávať, ako si chytal za zadok Sevdalizu. Nebola to žiadna Sevdaliza, ty už si proste, že už si v takomto stave, že chceš napísať iba 2 slová. Som v taxi, ale proste nedokážeš ani to, chceš to opraviť, na 15 krát ti to nejde. Tak ideálne, ak by ste sa nedostávali do takého fakt stavu, že ta vaša frajerka sa bude za to totálně hambiť. Jinak já jsem byl překvapený na tom Beats for Love, to byl vlastně stejný areál, já jsem byl s mojí nejlepší kamarádkou a normálně kolem ní chodili chlapi. Nezastavovali se, jenom chodili kolem a říkali, hezký kozy, nebo pěkná prdel. To jsem byl překvapený. Okolo čoho? No kolem ní, kolem té mojí kamarádky, já jsem byl úplně překvapený, že to takhle funguje. Bych si v životě nedovolil Na říct. pohodě? Na Beats for Love, to je v tom areálu. Jaj. Já jsem byl překvapený, jako, že to takhle ty kluci dělají. Takhle jako na první dobrou. Ani se nezastavili, že to je jako pro nás zase. To nejsou kluci, to jsou hovada. Tak je Idem to ďalej. všechno zase takový, to když jí tak nějak neomezovalo a ona vlastně z toho byla polehnucená. Tak neomezovalo, tak chodí na terapii a potom ide raz ročne na Beats for Love a potom zase chodí na Ne, terapii. ale já jsem se na to ptal právě, urazilo tě to a ona ne, mě to polechotilo. No ale to je taký ten syndrom tej obete, že ona sa ti to bojí priznať, vieš? Ona to internalizuje do svojej duše. No, tak to je v případě to špatně, no. Je to špatné. Prosím vás, ďalší bod je outfit. Outfit, to už sme hovorili, ale povedali sme aj, že sa k tomu trošičku viacej dostaneme. Outfit sa dá poňať všelijak a dá sa aj poňať dobre, ale potom v určitých životných situáciách z teba spadáva ako keby ten outfit. Ideálne by bolo, ak ste tu s frajerkou alebo frajerom, alebo frajermi, alebo s frajerks, tak aby z vás ten outfit nespadával nad úroveň nejakého spodného prádla. Hej? To by som veľmi odporúčala. Neobnažujte sa, proste reprezentujte tú vašu polovičku tak, ako by ste chceli, aby ona reprezentovala vás. Ale jakože na těch festivalech, i na Kolosech loni, co jsem byl, tak hodně lidí se slíklo. Fakt, jakože třeba v jednu ve dvě jsou Ale hodně... chci zás na Beats for Love? Ne, na Kolosech loni, hodně lidí je na hatech, ale já třeba nechápu, já jsem z toho zklamaný, že chlapi. Že holky se jako nestíknou, nevidím holku, že by se spíkali, ale chlapi, půlka areálu do půl žebra. A videl si vedľa nich nejaké ženy? No nevidel. A vieš No ne, prečo? no ty chlapi Pretože sa tie zúfali. frajerky už boli doma. Hambili sa, hej? Eventuálne zajtra ich Ale čaká oni se nejaká debata. zvukují, jako ty chlapi, jako oni jakoby... Ja neviem, čo vy to máte proste za No a já tak... kľúčky. No. No. No já nevím, asi nějak je nám vedro vždycky, nebo... Jak já se nesvíkám, protože prostě i když jsem hodně opilý, tak prostě vím, mám v hlavě tu myšlenku na to moje břicho. Jsem jako přibral od Vánoc a nedokázal to schodit a já se prostě nesvíkám. Proste Je to teraz teď mám... nejde jako přes to břicho akorát nahoru jednoduše, takže vlastně mám takový obranný systém. Áno, to je dobrý obranný systém podľa mňa. Mám teraz takú úplne jednoznačnú radu. Napriek tomu sa niektorým z vás, alebo teda nehovorím, že konkrétne, hej, ale niektorým z tých ľudí festivalových nepodarí úplne vždy podržať. Zase vidím, že tam aj niekto točí, tak dobrý. Tá rada znie úplne jednoznačne a myslím si, že sa v nej nedá pomýliť, napriek tomu, že Vítek to už raz skúsil vyargumentovať. Na festivale, ak ste tu s priateľom alebo priateľkou, nemáte otvorený vzťah ani žiadnu polyamornú alternatívu partnerstva, nestrkajte jazyk ani pohlavný úd do tiel iných ľudí a v prípade, ak ste žena alebo sa za ženu považujete, nenechajte strkať jazyk a pohlavný úd do svojho tela. Znie to jednoducho, bohužiaľ sa každý rok niektorým z vás to proste nepodarí dodržať a potom na druhý deň je poloprázdny stav. No, tak to... K tomu nemám žádný jako keby pokec, to je len No, taká... tak zase jako nedá se to upřít jako úplně, ne, jako můžeš to udělat. Jako všeobecně zakázat lidem jako souložení, to je podle mě moc přehnaný. No s inými ľuďmi ako s tvojou priateľkou. Jo takhle, pokud máš někoho, no jasně, no tak to určitě. No tak Ja to myslím, sa všeobecne. snažilo kecať aj vtedy, hej, že on tomu ako úplne porozumel tomu konceptu a vlastne, že len nevedel proste, no, ako... Já jsem u toho posledního rozchodu jsem zjistil, že ne všechno se v životě dá vyargumentovat. To mě to naučilo ten rozchod. A mám ešte taký posledný tip. Ano. Urobte si plán. Festival je ako taká malá dovolenka. Je. Vzhledem k tomu, jak jsem viděl, kolik stojí lístek na koleso Ostrava, tak je to i velká dovolenka. Tak, alebo taká, dobre, tak je to nie, že malá alebo veľká, je to proste taká kratšia dovolenka, je to No, takých tak- pár dní. Je to polopence, 3 hvězda, Bulharsko, Primorsko. Áno, proste ideš niekam, eventuálne s tou svojou láskou, lebo tam sa nachádzame, hej, v takom bode programu. Spalíte sa, idete z domu spolu, prídete na jedno nejaké miesto, kde ste buď v hoteli, alebo ste v nejakom stane a zažívate spolu nejaké veci. A rovnako ako pri tej prvej dovolenke, ktorá býva
takým testom toho vzťahu, tak aj ten prvý festival, alebo hociaký ďalší, ak to nemáte vykomunikované, môže ten vzťah nejakým spôsobom otestovať. Je ideálne, ak si poviete, ako ho chcete tráviť, pretože niekto napríklad sa môže ísť ako sa zabaviť s kamošmi, niekto môže byť hudobný fanúšik, chodiť od stageu k stageu. Proste tie predstavy toho, ako strávime ten festival, či sa chceme napríklad rozdeliť, alebo či chceme byť stále spolu, môžu byť rôzne. Treba si to na začiatku stanoviť a vykomunikovať. Ideálne, ak chcete tráviť čas niekým iným, tak si aj povedať, že s kým, hej? Lebo keď potom teba budem napríklad vidieť, ako ruka v ruke s niekým letíš cez areál, tak ono to môže byť aj tvoja nová frajerka, môže to byť Katrina, ale môže to byť aj tvoja sesternica, ktorú si toho nevidel, tak aby nedošlo k nejakej miskomunikácii. No tak jako za mě vlastně jako tu lásku nepřijít, to už jsou pak jednoduchý věci, jako nejčím mě to úplně moc po ostatních holkách, vlastně jenom koukat jako tak po vočku, a mě to člověka láká po vočku, ale úplně se neotáčet, prostě pořád jako věnovat pozornost svojí holce a co jiného. No a nebrat moc alkoholu nebo drogy, pokud člověk ví, že pak je upřímnej, aby jako náhodou z něho nevypadlo něco, co třeba dlouho jako zatajoval. Ja mám v tomto strašnú výhodu. Ja už teda nepijem veľa alkoholu a keď som to ešte robila, tak mne sa stala vždycky taká zvláštna vec, kvôli ktorej zase kamaráti so mnou chceli tráviť čas, že ja mám nejakú obsesiu na ľudí, ktorí majú Alzheimerovú chorobu. A ja vždycky, keď sa strašne opijem, tak si sadnem na nejaký obľúbnik a hovorím tým mojim kamarátom, že ja s vami nikam nejdem, kým nevymyslím liek na Alzheimerovú chorobu. Takže asi tušíte, kde strávim ten večer na tom obľúbniku. Zajímavý. Teďka bych dal prostor teda na nějaký live stories a během toho budu rozdávat lístky do tomboly. Kdo ten podcast doposlouchal, vím, že to bylo náročný, přátelé, můžete klidně zatleskat, jo, aby se nestýte, je to potlesky pro vás, že jsme to vydrželi. Děkujeme moc. A musíte si teda nějak jenom přihlásit, kdo budete chtít tombolový lístek, já vás objedu a každému dám tombolový lístek. A během toho, co to budu dělat, tak Nikita vyjde mezi vás a kdo nám poskytne nějaký live příběh na téma, jak najít na festivalu lásku, nebo jak k ní nepřijít, nebo nějakou třeba sexy historku prostě z nějaký festivalu. Nějakou stanovou historku. Stanovou historku, může být krátká na mikrofon, tak dostane ještě jeden bonusový lístek do tomboly zdarma. Dobre, takže ja dostanem nejaké doručky. Ty ceny jsou lákavé. Iba tak málo, hej? Tak kdo tady byl? Tak kdo chce lísteček? Jeden? Pozor, tu už sa hlási. Já se omlouvám, já jsem teď na festivalu poprvé v životě, nicméně, Ja tiež. to je krásný, ale chci se jenom zeptat, jestli by to za mě mohla říct kamarádka, protože ona má festivalový příběh, ale já jsem dotáhla, takže si myslím, že to patří mně. Top. S tebou by som sa okamžite kamarátsky rozišla, ale tak samozrejme urobím to pre teba, hej? Bola si na to pripravená, alebo ťa do tejto šlamastiky dostala? A tak. Ona to nabídla půl na půl, řekněme. No, já jsem totiž tady na tom festivalu potkala svoji úplně první životní velkou lásku. A Teraz môžete robiť takéto cute. no, bylo to někdy před asi 6 rokama. Samozřejmě jako dopadlo to špatně, ale bylo to fakt krásný, že love for the first sight. A takže láska na první pohled, seznámili jsme se tady. Ďakujeme, že si to preložila aj pre Vítka. Seznámili jsme se 3. den na festivalu a přišel si prostě podet za mnou pro cígo. Za 10 minut si přišel pro zapalovač a pak jsme se prostě rozešli úplně jakože bez žádných jako závazků a pak po 15 minutách jsme se sešli u stánku s pivem a jeho kámoši prostě za mýma zádama, nevím, jsem slyšela tak nebuď nebyl, prostě jí pozvi aspoň na pivo. A slovo dalo slovo a od té doby jsme byli spolu. Super, 6 rokov, hej? Byli jsme spolu asi rok a půl. Rok a půl, dobre, ale aj to je dobré. Hodila si po ňom ten zapalovač, čo si od teba požičal? Samo sebou. Jo, super. Teraz môžete zatleskať, lebo to sa cení. Že si takto spomenula, po tej dlhej aj tebe dám jeden, lebo si kamarátku prihlásila do tejto nenasilnej tomboly. Tu sa niekto hlásil. Tak, idem za vami. Ja vám dám rovno ten lístok, aby ste vedeli, že to je ako bez nároku na kvalitu toho príbehu. Já mám akorát tip, jak si třeba najít kamarády, tak nám se minulý rok s kamarádkou povedlo vyslechnout jednoho mladého chlapce, který se velmi trápil. A pak jsme skončili vedle a hráli jsme hry a to nás velmi zpřátelilo. A on sa tiež chcel s vami priateliť, alebo by ste ho friendzonli? Jo, on byl 4%. Jasné, 4%. Dobre, tak maminka už dávno neštudovala štatistiky. Máme tu ešte nejaké príbehy? Keď budete na smrteľnej posteli, budete si hovoriť na tom kolo Ostrava, chcela som povedať príbeh, hambila som sa. Nepovedala som, ľutujem to. No.
Přátelé, je to od nás všechno. Toto byl podcast Slávy Somír v takové festivalové edici na Colors of Ostrava. Pokud jste si říkali, tak to bylo slabé, nebo toho bylo naopak málo. Budeme v Ostravě ještě jednou, za pár dní, tady budeme mít vystoupení, ale budeme pak ještě v dalších 10 městech na naší e-kondomy Summer Tour. Tak tam vás srdečně zveme. Na lavysomír.cz máme vstupenky a nějaké informace. Jak to hodnotíš, Nikito? Dobre, ja som ti chcela podať ruku, že ďakujem za výkon. Dobrý. Ďakujem krásne. Přátelé, kdybyste to měli ohodnotit potleskem, tak jaké to bylo? Tak dobrý. To je hezký, děkujeme. Co teď? Teď všechno, my to tady uklidíme. Děkujeme, že jste se zúčastnili tomu boli i podcastu. Máme vás rádi, jsme rádi, že nás posloucháte, že jste to vydrželi 1,5 hodiny a zase někdy příště nashledanou. Auf Wiedersehen.